Ahoj běžci, určitě to znáte, jdete si zaběhat dlouhej souvislej běh a máte s sebou hodně věcí, jako třeba toaleťák, nějaký energetický gel, roušku, klíče, anebo když jdete nějaký horský běh, tak třeba bundu. A co s tím, kam s tím? Compressport vyrábí takovýhle superovej kompresní pás, Freebell Pro. Je to hrozně jednoduchý, nandáte si to takhle kolem pasu, vytáhnete hezky nahoru. A máte tady ready jednu takovou velkou kapsu, která je kolem dokola a jednoduše tam ty věci vyskládáte, jo? Takže také si dám třeba toaleťák, gel si dám tady dopředu, klíče na bok, aby necinkali. Oni se hezky také stáhnou, třeba bundu si dám dozadu, takhle a roušku taky takhle. Můžete dát i telefon, cokoliv, nikde mě to neomezuje, netlačí, neskáče. Jsem ready na běh. Tak se mějte, čus.